Hello! Ahoj, vítám vás u dalšího foodtestu. Tentokrát se opět zaměříme na německé potraviny. To znamená, že druhá část německého foodtestu je tady. Takže Fiolo, jako vždy, začni tím, co by ti mohlo nejvíc chutnat. Co by mi mohlo nejvíc chutnat? Mm. Tak to je jasný. Jako cookies jsou naprosto superový věci, jako jestli prostě sušenky, jestli máte prostě něčemu, mlíko, cookies, úplně geniální věc. S tím já nemůžu souhlasit, protože cookies je něco, co mě totálně nechutná. Je to spíš americká věc než německá. Jsou to tvrdé sušenky. Ty cookies jsou prostě, to je taková, já nevím ani z jakého jsou vlastně, z čeho jsou sformovaný. Šutru jsou, šutru. Ne, šutru, oni nejsou úplně tvrdé. Dobře, tak jako když myslíš, no každopádně tohle si vybral Fiola. Takže samozřejmě si to musí ochutnat. No asi to ochutná. A už to úplně voní přesně jak má. Tak to si pak dojíš, jo? Tyjo, bí, no tak. To není nic pro tebe. Co by? Krásná sušenka. Kulatá, překvapivě. Můžu si kousnout od tebe, protože nechci načínat druhou, protože vím, že já z toho moc nadšená nebudu. Jsou tam kousky čokolády. Jsou to opravdu čokoláda? To je čokoláda tvrdá jako šuter. Jsou to spíš čokoládové kuličky, které nejsou z čokolády. Já taky koukám, že to jsem měl spotřeba do roku 25.6.2014. 15, já nevím. Číst. Jsou to cookies. Uh-huh. Nic extra. Super. Jaké jsou jiné než cookies, které si kupuješ doma? To úplně stejný. Jsou trochu slané. Ty v bile, clever, cookies jsou úplně stejný. Bez srandy, fakt. Kdo? To nedávej jemu. Já jsem chtěla jenom, aby si čuchnul, co on na to, no. Ale on na mě úplně kašle. Mm-hmm. On se prostě myje. By? Ukaž, počkej, kdo už. Kdybyste viděli, co dělala. Čiči, co ty na to? Co si o tom myslíš? Nic obecně kočky sladké zrovna nemusí. Takže myslím, že Kvído na to řekl svůj názor. Jsem ráda, že se shodneme. A to já si zase dám. Tak to si dej, protože tohle budeš stejně celé dojídat. Takže za Fiolu typuju plný počet bodů. Jasně, 10 bodů. Já bych to nejedla. Samozřejmě, proč když to koupila teda? Protože jsi to vybral ty. Aha, to ty jsi to v tom obchodě vybral. Já to dojím. Hej, já to dojím. Dneska tady máme celkem dobroty, jo? Není to nic extra, nebude to nic vé. A to no, jsou jiné food testy. Stačilo, sakra. Tohle je dobrý food test. Mm-hmm. Já teda co vyberu? Tak jsou tady nějaké chipsy v bílé čokoládě, ne, v jogurtu s jahodama. Vydává to Nestlé, rozhodně ne u nás. U nás jsem to ještě neviděl. Erberer jogurt mit nur für kurze Zeit. Připomíním, že pak musím vyluxovat. To drobí jak svině. Jsi čuň. Mně se líbilo to balení, jak je to takové hezky zabalené. Mm-hmm. To jste vy ženský, kupujete jenom všechno podle balení. No a. Jsou to jakési, vypadá to jak krekry. Vypadá to jak kousek. Je. Jsou to oplatky. Namočené fakt jogurtu s jahodovou polevou. A je to dobrý. Je to dobrý. Mm-hmm. Je chutná. Tohle ti chutná. Mm-hmm. Mám lepší než nějaké cookies. Je to fakt dobré. Prostě ne. Oplatky s bílou čokoládou, abych tomu jogurtu vůbec prostě neskal. Ta syntetická jahoda je fakt špatná, prosím vás, já ji nesnáším. Dobré to je? Ne. Co si o tom myslíš, Bí? Bí kouká, jako jestli nechceš jí dát něco. Oni jsou hrozně vybíraví. Ale jest to roztýká v rukách. Kvído je zaneprázdněn. Bohužel. Tohle se mi nelíbilo. Bylo to dobré. Za mě 3. Za mě 10. Z 11. Z 11. Jo? 10 dá každý. Mhm. Takže Filo... Říká se tomu hodnotící stupnice, je zaběhnutá. Já je mám svoji hodnotící stupnici, jo, 11. Jo, jsi úplný Conan. Conan? No, on Conan, O'Brien. On má svoje hodnotící stupnice? V tom Clueless Game Robe, no. Tak má hodnotící stupnice. Vždycky řekne, že prostě kdyby
kdyby normální hra znamenala 100%, až 15 minus 20% a pak to celý smícháte dohromady, tak vznikne 48 palačinek. To je jeho hodnocení. Přesně něco takového si ty komu udělala. Ne, já mám normálně body, to je v pohodě. Jedna z 11, jasně. Ne, 10 z 11. 10 z 11. To znamená téměř dokonalé. Ne, určitě si tomu dala jedna z 10. Ne, nedala. Jo, určitě jedničku. Jsem slyšel správně, to jako neoblbneš. Jedna z 11. Ne, máš pravdu, tomuhle jsem dala jedna. No, ale to mohlo 10. Ale v Rusku, takže... Ne, v Rusku, kdy je v Rusku obráceně. No, v Rusku je všechno vždycky obráceně. To je v Číně většinou, ne? Ne. Ach jo, tak vyber další, prosím tě. Další? Jo. Třeba tohle. Vypadá dobře, tohle si... nevím, na tohle to se osobně těším, nevím, co to je. Amerikanen. Bude nějaký perník, typuju. Vypadá to jak perník s bílou polevou. To by mohlo být dobré. Asi si, že bude dobrý. Bude to syntetický, bude to... Už je chvilku prošlý, ale to my... Je to prošlý? Jo, týden. Týden? Dva. Dva týdny? 11 dní, no. 11? Ne, 14, nevadí. Takže... No, jdeš první, dáma první. Já ti dám půlku pěkně. To vypadá jak piškot. Já venčí. Vypadá to jak piškot, nebo taková prostě buchta. Citronovou polevu. Já miluju citronovou polevu. Škoda, že jsi to nepřečetla, veď na tom. Ne. To tady to vůbec není napsané. No. Bílá čokoláda s příchutí citronu. Ale jo, je to tady. Je to Citronen Geschmack. Takový strašně jemný piškot. Ale to je dobrý. To mě chutná, to si zamlouvám na dojezení. Není to špatné, tohle by mohlo být dobré ke kafe. Jo, pro také kafe. Víte, já to vidím na snídani. Co ty na to? Na snídani ne. Ke kafe, jo. 5. 5 z 10. 10 z 11. OK. Mně to chutná. Jo. Můžeme pokročit tady tímhle. To je podobné, akorát jako jiný, stejný obal, ale je to úplně něco jiného. To vypadá jako kokosky. Ano, kokos makronen. Ježiši. Kokos makronky, a to by kokosky mám rád. Já ne. Jestli to jsou opravdu jako ty kokosky. O. Bych to vzdala, ta prej, už se na nás nebude dívat, jak jíme. Jo, teda míň. Dělal jsi, že to prošlo? Ne, nedíval. Prošlo to úplně stejně. Okej. A jo, to je to pohodě. Pojď to ohodnotit, Bí. Co si o tom myslíš? Tak si musíš natáhnout. Bí. Taky skyslý. Kyslý? Jo, je to kyselý. Nepřijde mi to skyslý. Je to hnusný. Já tam cítím alkohol. To je divný. Je to hnusný. Je to divný. Měl by to být kokoska, ale... No, kokos tam je. Ale... ale je to takové divné. Co myslíš, Bí? Ne? Dobře. A já to vím. Kvíde, už se zumil ještě, ne? Mně to jako kokoska nepřipadá. Prostě mi to nechutná. Za mě jeden, jako. Fakt mi to nechutná. Těšil jsem se na to. Vypadá to, opravdu to vypadá jako normální kokoska. Taková tak, co se prodávají na poutích. Víš, jak tam dávají taky ty kokosky. To je přesně ono, přesně tak to nechutná. Je to měkká kokoska. Je to taková hodně měkká. Taková... No, možná v tom fakt, hraje tu roli, že to je prošlý, těžko říct. Já si myslím, že nedej, je to prošlé teprve chvíli. No, je pravda, a kupovali jsme to. No a neměli jsme to na sluníčku, nic takového, takže... Ne, já si myslím, že by to nemělo být. Rozhodně tam to je lepší, ten piškot je lepší, no. No. Mávím. Takže teď, co Filo? Jaké ovoce, to vůbec netuším, co je. Jsem vzala, je to jablečné něco. Typu, že jsou to plátky jablka. Plátky jablka. Jo, takové. Tak špatně na tom Německo už je. Prodává to plátky. To se prodává i jablek. U nás, si myslím. Jo. Tak na tom jsme všichni špatně. Ale to vypadá jak velké žvíkačky normálně, podívej. Fakt, že jo. To by mega žvíkačky. Ne, to jsou ty. Oh, je, to jsou žužu, nebo ty. V podstatě... Sisinky, jako kdyby, že jo? To, ale to jsou obrovské balení. Okay. A je to hrozně syntetické, teda, jo? A jak už si chytla to slovo?
Ta chutě fakt syntetická. No tohle přírodní fakt nebude. A jako dobrý. Je to guma. A to mám ráda. Hmm. A vypadalo to jako, že to je... Že to bude jako nějaké mysli, nebo něco jako, jako takové ty... Plátky oblečné. Takhle nevypadá jablko. Máš to tu napsaný. Jo. Bombony. Slávím. S vitamínem C. No to já budu zdravá. To tu ebolu asi nechytnu, no. Mm-mm. To rozhodně ne. Co si o to myslíš? Bych si myslíš, že to je asi guma. Jo. Nech toho a pojď se věnovat divákům. Ne, on si prostě řekl, že se předtím, než se budeme natáčet, umyjeme a nějak toto nestih. Je to hrozně moc v tom jednom plátku. What next? Jsem poslední sladkou věc, pak tu máme už jenom jednu slanou. Dobře. Tohle je čokoláda. Ne, pořádku, pokud. Toto je čokoláda s malinama a s plátky růží, proto jsem ji vzala, protože mi to hrozně překvapilo. Kupuješ takový blbosti. Já, mi to musí dobrý, já miluji příchuť růže. Jo, jo, v pořádku, teď to diváci chtějí vidět. Různou variabilitu, jídel, každý exotický, chvilku brouky, ty jsi tam hrnala. Co to leze? Ah, už. Čokoláda. Bílá čokoláda s... Plátky růží. S plátky růží a z toho, s malinama. Jo. No thanks. Opět řeknu, že Milka je nejlepší. Fuck sorry. Já nevím. Já nevím, proč se každý snaží dávat ty příchutě do té čokolády. Já mám fakt rád prostě čokoládu. Mléčnou čokoládu a hořkou čokoládu. Světlá není tak, ale jo, to je dobré, aby jsme nebyli rasisti. Hej. A prostě, ale... Té růže. Tohle? Té růže je tam 0,07%. To znamená, že se vůbec nedivím, že ho tam necítím, jo? Já tam cítím hodně. Růži? Jo. Já tam teda cítím spíš tu malinu. Tu já teda vůbec zase. Kde máš růži? No fakt růži spíš, než malinu. Že chutná růže? Mhm. Pač to nějak voní. Ano. Přesně to cítím na jazyku. Já ne. Za mě nic moc. Na to, jak jsem se na ní těšila, protože na tohle jsem se fakt těšila. Už jsem ji chtěla rozbalit minule, ale nebyl to lint. Blbý, co? No, co se dá dělat? Tak, a my půjdeme na poslední věc, a je to slaná věc. A jsou to sírové krkry, jako kdyby sírové kuličky. Jsou takový ty kuličky, které jako mimochodem i v Americe, že jo, prodávají těch obrovských pixlách, ty vždycky amínci se tím ládujou, že jo, když je jim zlé a tak. U nás teoreticky, proč už jim je zlé? Tak jako psychicky, když je jim zle, tak vždycky jako se tím vládám. Já jsem se, že ty čokoláda, ta většinou zmrzliny jedu. To taky. No ale já bych řekla, že tohle se prodává určitým způsobem i u nás. Určitě. Tyjo, to je horší než Kaliedovi nohy. Že jo? A to on, když se vizuje, tak to je pěkný recall. Nic proti Kali. Sorry, Kali. To je ale smrad. Z jakého to síra? Tady to je, já tomu nerozumím. Vypadá jako nějaký... Není to špatný. Připomíná mi to? Křupky. Připomíná mi to takové ty salámové. Jo, ty taky ty s tím medvídkem. Ty medvídky. Ne, vůbec pomber, to vůbec ta pomber. Jo, pomber taky. Vůbec to nepřipomíná. Ne? Ne, mě to připomíná, je bersy. Bersy a jsou to takové placaté. Kulaté, uvnitř vlastně jako červené, jakože salám. Tak přesně takhle to chutná. A to mi mimochodem hrozně chutná. A vím, že je tam strašně moc nezdravých věcí. To bude glutamát sodný. Přesně ten tam právě, že jak, proto vám to chutná. Zajímá, co tam píšou. Mimochodem teď se zjistilo, aroma, že glutamát sodný není vůbec tak škodlivý, jak se všude hlásá. Ale zvyšuje ti chuť k jídlu. Jo, ale není škodlivý. Není rakovinotvorný, jak se myslelo. Ale dlouho jsem myslel, že se z toho vzniká rakovina. Nakonec to nebylo potvrzený. Prej citronky vzniká rakovina. Citronky jaký? Ze všeho dneska vzniká rakovina. Já myslím, že všichni tady chcípnem. Jo, všichni jsme předpůjčení. A jestli jde na ebolu, tak na rakovinu. Jen co dělají. A když se do toho dáte. Tak jsi nešpatný těžký přestat. Je to hodně špatný přestat, je tam opravdu nějaká látka, která to do vás prostě...
prostě musíte znova. Bý, co říkáš na smradlavé nohy? To tak krásně, ona teďka vypadá jak ten, bez zubka. Bez zubka. Kvido? Kvido, víš, že už jsme začali natáčet, co si o to myslíš, Kvido? Čukl jsi? Ano. No. Pokračuje v umytí, dobré. Nuda. Asi ho to vůbec nezaujalo. No, každopádně tohle jsou to jedny z nejlevnějších křupek, je to réve. Jo? To je prostě něco u nás jako clever. Aha. My koupili socké křupky, jo? No jasně. Jo. Byly tam hned vedle takový dražší bohemie, v podstatě něco jako bohemie. A moc mi to nejde, abych pravdu řekla. Je to špatný. Pomber, mají se pomber, ty medvíci, že jo? No. Nebo to je sladké pomber? No jsou ještě Haribo, že jo? To jsou... Ale ne, myslím medvídci, jak se jmenujou? Pomber. Takový ti krikry. No, já myslím, že to jsou pombéři. Napište do komentářů. Abych nezapomněl, samozřejmě vyhlašuju soutěž o tyhle krikry. Ne, nevyhlašuješ. Jo. Já to zapomeň. Ten, kdo napíše do komentářů správně, z jaký prodejny to je. Ty víš, jaké prodejny to je. Mhm. To mě zajímá, protože to přesně nevím. Z jaký prodejny. Já vím přesně, kde byla. Tu pobočku. Stačí říct tu pobočku a ten řetězec a můžete to vyhrát. A nevyhrajete vůbec nic. Já vám to říkám zrovna. Maty vám to na svoje náklady pošle. Nebudu vám posílat YouTube Money má dost jídlo. Velký, takže YouTube Money má velký, takže běžně YouTube ona vám to pošle. Nebudu vám ona to někdo má, využívá kanál, tak... Nebudu vám posílat otevřené jídlo. Jo, může. A sledujete, Fiola vám v tom celkově pomáhá. Ne, to už je naposled. Takže nic nebude, jo. Ale ten řetězec spok napište. Ach, můj bože, už zase jsme u toho. Kvído. Ale správná odpověď je Reve. Ty jsi mě neposlouchala. To je jedno. Tak tohle je od nás vše. Doufám, že se vám video líbilo. Bože, Fiola je retard. To všichni víme. Dneska nám to většinou chutnalo, nebylo to tak hrozné, popřípadě jsme se neshodli. Tak to byla ukázka německých potravin. Víc toho z Německa nemáme, takže vám toho víc už neukážem. Uvidíme, co bude příště. Mám tam nachystané, jak jste chtěli, food test čínských polívek. Pomalinku chystám a food test energetických drinků. To je drink test. Tak se mějte. A... Tak se mějte pěkně. Čau. Fiolo, ty prase. Ahoj.